Jsme tady. Nechci, aby mě někdo poznal. No. Chci být perfektní monitoring. Kdyby tě nasopal, tak dělej jakože nic. Hm? Jakože nic. Jo. Jo. Oj, koudelka. Dej mi nějakou vysačku. Odvezeš mě na sál jako mrtvolu, já na Salvíčka vybavu a ti nějaká sranda. Jasně. Vemte si tamhle v lednici. Jo. Pardon. Doktore, už můžete vylézt. Kup, Majsnere, kopla tě mrtvola. Rozlejzaj se jako vši. Takhle je rozmačkám. Ty agenty. Star, Slavíčku, tady máš flašku z Ameriky. Začíná dobře. Ahoj, Majsnere, tituláku, pojď na mou hruď. Koulí to s ním výborně. Kolik jich dneska budeš pitvat? Slyším. Pane Koudelka, podejte mi skalpel. Povedu lineární řez celým korpusem. Podíváme se, co měl naposled v obědu. Stáhněte tu prostě radlo. A hele, myšák! Já myslel, že sedíš v autě před barákem. Tak jsem tam? Nebo tady? Jsem prozrazený! Jeďte!